Pan starosta řekl, že už jsme o tom, o té aréně slyšeli už snad všecko. Já si na to moc dobře pamatuju, když se to probíralo poprvé, když jsme vlastně dostali materiály k studování před zastupitelstvem a já jsem si tenkrát to četl nějak doma, říkal jsem, jedině blázen může udělat společnost 50 na 50. Já se na to úplně pamatuju. My jsme vám to pak na tom zastupku vlastně, jsme vám to vyvraceli, nadávali jsme vám, říkali jsme, že to je cesta do pekel a tak dále. A já si pamatuju na všechny vaše obliče, včetně pana Prokopa, který tam teď sedí vedle, tak jak to po vás úplně sklouzávalo. Na to si fakt pamatuju úplně, jako by to bylo včera. Navážu na pana starostu, že furt říká, že zastupitelé nemají žádné informace. Tak já se tady do pléna zeptám úplně oficiálně, jestli někdo ví, kolik to stálo doteďka městskou část, ta stavba. Kolik je tam těch peněz? Já nebudu počítat těch 5 milionů, to bylo na nějaké akci. A bylo tam, šlo tam do toho 35 milionů. Mě by jenom zajímalo, jestli někdo z vás viděl nějaký položkový rozpočet, kdo co stál, na co přispěla městská část, na tu stavbu, která tam doteďka je. Já jsem 25.10. ve 13.58, tady mi to sítí na mobilu, to znamená 25. října jsem posílal panu Dohnalovi Messenger, kde jsem se ho ptal, zdravím a můžu poprosit o zaslání všem zastupitelům vyúčtování dosavadních nákladů městské části 11 v rámci stavby a realizace ALS. Prostě vyúčtování těch 35 milionů, kde jsou. Díky. Myslím, že když všichni budou mít relevantní informace, bude klid od různých teorií. To jsem mu říkal v říjnu. Dostal jsem, víte co, nebudu mluvit prostě. Takže proto jsou tady takové diskuze, proto tady běží nějaký chiméry, proto tady běží nějaký teorie a tak dále. Vy jste nám prostě ty informace nedali. A já se zeptám znova otevřeně na všechny zastupitele. Víte, kolik jsme do toho teď dali? Máte někdo nějaký přehled? Já jsem prostě neviděl, já jsem ho nedostal. Pan starosta mě tady se odvalává na to, že to můžu zníst na nějakém kontrolním výboru a tak dále. Co jeme sakra do nějakého kontrolního výboru? To není žádná tajná informace, to jsou veřejné peníze, to nejsou ani vaše, ani moje, to jsou prachy normálně magistrátu, které jsou určené relevantně pro občany městské části. Jenom bych technicky upozornil všechny diskutující, že stále nebylo předloženo vůbec žádné usnesení, které bychom pak mohli hlasovat. Další přihlášený je Rostě Korbel. Máš slovo. Korbel, Jižní město náš domov, také nebudu předkládat žádné usnesení, ale chtěl bych tady upřesnit pár skutečností. Vlastně v roce 2014 bylo uděleno právo stavby společnosti AR Delta k výstavbě arény ledových sportů. A tak to mělo i být. Městská část poskytlo právo stavby a AR Delta měla postavit arénu ledových sportů. Tak to bylo postaveno, s tímto jsme všichni souhlasili. Před 3 lety, nebo budou to téměř 3 roky, městská část vstoupila do společného podniku. Já jsem při zhlédnutí účetní závěrky, zejména z rozvahy, zjistil, že hodnota společnosti AR Delta dle tedy aktiv a pasiv je složena zejména z určitých závazků a pohledávek, nikoliv z toho, že by na účtech měly připravené finanční prostředky na realizaci stavby. Městská část do toho dala spoustu peněz. Pan předřečník, pan Vrkoč, žádal tak jako třeba ostatní členové finančního výboru o jaksi podrobné vyúčtování nákladů od roku 2017-18, tak jsme nedostali ani zastupitelé, vy tady, ani z členové finančního výboru nebo finanční komise, nedostali jsme žádné vyúčtování. Dostali všichni možnost podívat se na stavbu, to všichni můžeme koukat, jak se tam ta hrubá stavba, jako řekněme, vyvíjí. To všechno můžeme vidět, to asi tajné není, ale za co a kolik se ty peníze utrácejí, to vlastně to je tajné furt. Proč to tak je? My tady samozřejmě víme o každém nákladu, který městská část vynakládá. Víme, za kolik se kupuje toaletní papír tady na úřadu. Víme prostě, za kolik si ředitelky mateřských škol pořizují prostě propisky a já nevím, hračky a takovéhle věci. A nevíme tady, za kolik peněz, nebo jakým způsobem, nebo za kolik to víme, tu souhrnou výši, kolik do toho městská část dala. Ale nevíme strukturu těch nákladů. Nevíme to prostě za celou dobu ty historie a to mě vadí. Dokud tady nebudou skládány účty podrobně, tak náš klub jakýkoliv pokračování v tomhletom podniku nebude podporovat. To snad každý pochopí.
Děkuji vám za pozornost. Kdo je autorem těchto stanov, které nám byly předloženy? Zastupitelský klub Hnutí pro Prahu 11 nebude pro jakékoliv operace v této záležitosti hlasovat, a to z několika důvodů. Prvním důvodem je to, že budeme i nadále konzistentní ve svém konání a jednání. A druhým a hlavním a podstatným důvodem je to, že se po nás chce, aby jsme o něčem rozhodovali, k čemu nemáme prakticky žádné podklady. A můžu říct jenom to, co tady zaznělo od pana Korbela ze strany finančního výboru, tak já mohu říct jako člen kontrolního výboru, že kontrolní výbor od dubna 2021 žádá o podklady, které jsou vyjmenované v zápise, a do dnešního dne, což je rok, jsme nedostali ani čárku. V jakém ekonomickém stavu v současnosti se nalézá tato akciová společnost, kde jste nás dostali svým hlasováním do ubohých 50% akcií? Kdy dodal finanční prostředky na společný účet akciové společnosti akcionář číslo 2 a v jaké výši? Z jakých finančních prostředků doposud byla tato stavba placena, když víme, že není úvěr vyplácen bankou? Proč tato rada dosud neodvolala předsedu správní rady, když tuším na říjnovém zastupitelstvu byl usvědčen z lhaní v neprospěch městské části? Tak my víme, co stojí rulička toaletního papíru na radnici, ale nikdo z nás neví, kolik stojí kubík výkopových prací, kolik stojí kubík betonu, kolik stojí armatury v tom betonu a tyhle ty základní věci. A jestli náhodou by se nedala přesoutěžit tato cena o 30 nebo i víc procent, nebo třeba jenom 10% dolů oproti stávajícímu stavu, do kterého městská část nalila 35 milionů. Já mám pocit, že stále někteří zastupitelé nechápou, že my nevlastníme tu společnost 100% jako majetkou nebo sociální, ale my máme v ní 50% a naši zástupci, kteří nás zastupují, byli 4, je tam 1. Takže proč bychom měli odvolávat Petra Přenosila, když tam potom nebudeme mít nikoho? Říkáte, navrhněte nové zástupce, schvalme nové členy správní rady. Vyzýval jsem vás, milí předsedové klubů, několikrát. Nikdo nepřišel s konkrétním jménem a nikdo nepřišel s tím, že je ochoten ho podpořit, tu osobu. Takže to jsou jenom fabule a výkřiky do tmy. Dělejte, konejte. Ale nikdo nepřišel s tím, že by konkrétní jméno měl, na kterém mu záleží a myslí to vážně a chce pracovat pro tu společnost. Pane předsedo, to je práce. To je mandát, to je exekutiva. Ručíte celým svým majetkem. To znamená, pokud máte vilu, tak ručíte vilou, autem, koňma, cokoliv, co máte. Tak ručíte tím svým majetkem za tu společnost. Člověk, který by řídil stavbu, musí mít vůli, chuť, znalost, energii, být řádným hospodářem a nedělat chyby. Proto se domnívám, že se nikdo nenašel, kromě Petra Přenosila, aby tam byl, zůstal, a ta situace byla velmi složitá. Takže já mu za to veřejně děkuji, že hájí dobré jméno Prahy 11 a zůstal tam a ovlivňoval chod té společnosti v náš prospěch. Tak to je první věc. Druhá věc, AR Delta funguje na tom, že má valnou hromadu. To znamená, akcionář 1 může požádat o nějaké informace, o nějaké dokumenty a podklady. 2.9. někteří z vás rozhodli, že o těchto věcech rozhoduje zastupitelstvo. Kde je rozhodnutí, kde je usnesení o tom, že se má svolat valná hromada a žádat o ty vaše ekonomické požadované doklady, informace? Nikde. Vy jste to právo radě vzali. My bychom vám rádi vyhověli. Ale od 2.9. nemůžeme vůbec nic. My od 2.9. nemůžeme v rámci valné hromady žádné usnesení přijmout, ani nikoho nominovat, ani svolat tu valnou hromadu. Může jenom toto zastupitelstvo. Takže si protiřečíte. Takže ta situace je zablokovaná,
ten podnik se v této chvíli dehonestuje. A já doufám, že dneska hlasováním odpovědných z vás dojdeme k rozřešení. My už jsme po 31.12.2021, kdy nám ta platnost těch stávajících stanov uplynula. Jo? Takže asi by měl být vznesen tady dotaz, aby jsme jako neříkali nepravdy, že my můžeme nominovat. Já se domnívám, že by bylo dobré si vyžádat stanovisko, jestli my tyhle ty kroky už můžeme dělat v okamžiku, kdy bychom jmenovali do správních orgánů akciové společnosti své zástupce, jestli ty kroky nebo jaký je právní důsledek na činnost těchto členů v těchto orgánech v okamžiku, kdy jsme se ocitli prostě v právním váku. Nemáme stanovy, ale chtěli bychom konat. Děkuji panu Dohnalovi za to, že neodpověděl ani na jednu z mých 7 otázek. K jeho komentáři mohu jenom sdělit to, že opakuji, od dubna 21 do září, než začalo platit usnesení, vás kontrolní výbor jako radu žádal o vydání podkladů, které jsou sepsané v zápisu. To je 5 měsíců a vy jste nám to nedodali. Tak se nevymlouvejte na to, že od září jste nám to nemohli dodat. Já apeluji na všechny. Teď máme každý 6 diskuzních příspěvků. Klidně tady do 2 hodin to můžeme probírat. Prosím, nezneužívejte technické. S technickýma to bude do 4 do rána. Hovorková, hnutí pro Prahu 11. Tak za prvé pozor na porušení jednacího řádu. Jedna věc je, když se člověku odpověď, kterou mu dá předkladatel nebo vyzvaná osoba, nelíbí, a druhá věc je, když ten člověk na ty otázky vůbec nereaguje. Věc číslo 2, upřesním, pan Dohnal to neříká přesně, protože od hnutí pro Prahu 11 ten návrh na svolání valné hromady a vyžádání si těch věcí už padl, akorát to zastupitelstvo nepodpořil. Já jsem chtěl fakticky reagovat na to, že jsme AR Deltu, pane předsedo, se bavíte, neposloucháte mě, že jsme fakticky Prahu, AR Deltu, akciovou společnost, vyzvali a požádali o ty informace.